Dobrý den, vítám vás všechny a tentokrát si budeme povídat o dotacích. Co jsou to vlastně dotace? Dotace jsou naše daně přirozdělené dle potřeby na různé projekty. Pokud tedy někdo spáchá dotační podvod a jedno, jestli se jedná o dotace ze strany českého státu nebo EU, tak okrádá daňové poplatníky. Celou myšlenku dotací uvedu na příkladu tří měst. A nebojte, jsou to imaginární města a jakákoliv podobnost s realitou je čistě náhodná. Máme tedy tři města s ekologickým problémem, který se projevuje špatným ovzduším, vyšší umrtností a tak a každé z těchto měst se rozhodne řešit problém jiným způsobem. První město se rozhodne vsadit na 100% volný trh. A jak vidíme, chudí lidé nemají peníze na ekologičtější život a někteří trošku movitější zase tvrdí, že jeden člověk nic nezmění a tedy je zbytečné investovat do ekologického řešení více než je třeba. A tedy situace se nám nějak moc nezměnila. Druhé město se rozhodlo vynutit ekologické řešení spoustou nařízení a zákazů, jenže chudí lidé nemají i tak na ekologické řešení finance a tak změní jen málo a to málo je udělá ještě chudšími. Tím nám tu vzniká nespokojenost, vyšší chudoba způsobuje i vyšší kriminalitu a v extrémním případě se vedení města může začít bát i o své místa. Třetí město se vybralo dotace, proto dotuje ekologické kotle, efektivní zpracování odpadu, zateplení domů, podporuje MHD, které snižuje počet aut v ulicích a situace se zlepšuje. Jen hrstka Movitých zakládá spolek bojující proti dotacím, protože jsou to oni, kdo odvádějí nejvíce na daních, ze kterých se čerpají finance pak na ony dotace. Samozřejmě můj příklad je idealizovaný a dotace mohou mít i řadu úskalí, kvůli kterým je mnozí lidé nemají rádi a raději by je zrušili. Mezi tyto důvody patří například špatné nastavení dotací. Příkladem budiž podpora solární energie, která byla tak špatně nastavená, že nás to stálo hromady peněz a užitek nic moc. Dalším problémem může být dotace špatných věcí. Zde bych si troufl uvést například biopaliva první generace, i když tam jde, pravda, spíše o daňové zvýhodnění. A co sport, do jaké míry je vůbec přínosná jeho dotace? Samozřejmě vám teď nechci říkat, co by se mělo dotovat a co ne. To, co chci říct, je, že se musíme v první řadě zeptat, je to přínosné a čím je to přínosné. Udělat si analýzu dopadů podpory a nepodpory dané. Věci. A není také od věci takovou analýzu pro spěšnosti dotace zopakovat počase, abychom si ověřili, zda naše teoretické závěry v praxi fungují či nefungují, a následně se pak rozhodnout o budoucích krocích, a to jak ve věci nastavení dotace, tak její nutnosti. Další výtkou je znoužitelnost dotací. Na to mohu jen nedodat, že je vše znoužitelné, jak nůž v naší kuchyni k vraždě, tak i justice kdy jakoby spravedlnost při politicky motivovaných vraždách minulého režimu zmizela. A i dnes můžeme vidět některé politiky, že si chtějí udělat ze spravedlnosti, tedy přesně justice, děvku. Je to však důvod ke zrušení justice? Nemyslím. Není totiž příliš praktické vylévat vaničku i s dítětem. Strany, které chtějí zrušit dotace, často demagogicky ukazují na babiše, jako příklad nefungujících dotací. Jenže nedávno policie ukončila vyšetřování ve věci Čapího hnízda a navrhla obžalobu. A to nezní jako legální přístup k dotacím a tedy podle mě Babiš není správným příkladem. A poslední důvod, který uvedu, je důvod ideologický. Tito ideologové jsou často v krajní pozici a volají po plném zrušení dotací. Někteří jako žluto-černá prasátka volají dokonce i po zrušení daní. Argument těchto lidí bývá že dotace křiví trh a stát by neměl zasahovat do volného trhu. Dobře, teď trošku odbočím a řeknu vám něco o dumpingu. Dumping znamená, že firma vyvážející své zboží do jiného státu v druhém státě prodává výrobky za nižší cenu než ve svém domácím státě. To tak ve zkratce. Tuto praktiku však občas mohou používat i velké korporace, které v jedné zemi své výrobky prodávají pod cenou a tedy tu zemští výrobci jim nemohou konkurovat. Tím konkurence sničí domácí výrobce a stane se monopolem. A pak si může začít diktovat pravidla a zvednout zase ceny. Aby se to nedělo, tak ve vyspělých zemích existují antidumpingové zákony. Bojovníci za volný trh však tvrdí, že antidumpingové zákony křiví trh, protože výrobce nemůže prodávat výrobky za cenu za jakou chce. A teď se vraťme k dotacím. Po tom, co jsem vám teď řekl, opravdu si myslíte, že argumentace volným, nedotknutelným trhem je udržitelná? Já osobně si to nemyslím. Co tedy říci závěrem? Dotace nejsou pekelným zlem, ale musí se dávat pozor, aby jsme Minimalizovali zneužití dotací, abychom podporovali opravdu prospěšné projekty a nevyhazovali zbytečně peníze, kde nemusíme. Tak, a to je pro tento díl vše. Co si o tom myslíte vy? Napište mi to dolů do komentářů a já se na vás budu těšit zase příště. Takže ahoj.